machin. Rád bych věděl, co tu chce. Naši urození hosté si právě prohlížejí. A tady je to za 230. Ale jo, líbí se. Podívej se, já že jsem to nezačala do 20, to mě mrzí. Prozrať mi můj pane vážený, kam pak vedou dveře zamčený, kudy kráčí tajně ten, kdo je láskou popleten. Prozrať mi můj pane ctihodný, proč je tvůj hrad k lásce nevhodný? A kam skrývá vyznání, kdo se lásce nebrání? Asi doběží. Asi doběží. Ženy na Karlštejně po boku mužů, které milují. Stejně by v budoucích osvícených časech nikdo nevěřil, že v dobách otce vlastní Blahé Alberty, to by je dneska krásný byl zákon, den, který vy? To zakazoval. So far to you I may, for tonight me to say, muchachita mi cara, to verá, on my day, say I, goodbye, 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 goodbye. A to je boží. To nemá chybu, hele. Je to chybu do páry? Ne, dobrý. Vidíš je? Ale to tam hezký výhled. Výhled je na hezký.
Počkej, vydržíme a pak... tabulek u nebezpečných míst, dodržujte pokojí průvodců v jednotlivých... Alberty, to by je dneska krásný den, viď? Prozraď mi, můj pane šlechetný, kudy vedou dveře záletný, kde se schází potají ti, co láskou roztají. Já ti za to because normally you are able.